město, ruch, zhon, místo, kde pracujeme, za něčím se stále ženeme. Myslím, že všichni si zasloužíme místo, kde si od těchto všedních chvil odpočineme. Že je těžké v dnešní době takové místo najít. Mě jmenuji Libor Rychlík a má nová nabídka vám tohle vše umožní. Jedná se o zděnou chatu na Pedlí na pozemku o rozloze 977 m2. Třípodlažní chata byla postavena v roce 2002. Je napojená na užitnou vodu, elektřinu a odpady jsou zvedeny do septiku. V tuto chvíli je chata vytápěna elektrickými přímotopy. Pokud byste ale chtěli krbové kamna, nebude to problém, i s těmi bylo počítáno. Kolem chaty je spousta míst, kde najdete soukromí, klid, dokonce i prostor na bazén, ale co je nejdůležitější, z každého místa je zde nádherný výhled. Pokud zrovna i vy hledáte takové místo k odpočinku a trávení volného času, neváhejte si mě ozvat. Mějte pěkný den.